Bůh nedává něco, ale sám sebe. Pevně věř, že tvá osobní proměna bude mít dopad na církev i na celý svět. Tak co, když se začíná modlit, tak přicházím před Boha, jak se říká, s celým svým domem. Nejsme andělé, jsme lidé, kteří žijeme na této zemi. Tedy když otevírám ráno modlitbu, tak samozřejmě, že prosím za všechny moje drahé, za moji rodinu, případně za moji farnost, za všechny lidi, které nosím v srdci, za všechny úkoly, které mě ten den čekají a podobně. S tím, že mistr Eckhart to říká přesně. Pozor na to, že když člověk něco hledá, tak Boha používá jako svíci, pak to něco najde a svíci odloží. A Eckhart končí velmi ostře. Člověče, hledáš nic a taky nic najdeš. Bůh totiž nedává něco, ale se. Tedy ano, předstupuji před Boha se všemi svými starostmi, potřebami, se všemi svými drobnostmi a hloupostmi, které mám, ale neměli bychom u toho radit Bohu, co má dělat. V evangelích máme dva překrásné příklady toho, co je to modlitba, a oba příklady končí řešením, které nejsou z tohoto světa. Ten první příklad známe všichni, to Kána Galilejská. První Ježíšův zázrak, Ježíš ještě neudělal žádný zázrak a říká své matce Marii, no ještě nepřišla moje hodina. A Maria v té trapné chvíli, kdy novomanželům dojde víno a teď se neví, co bude dál, tak říká Ježíšovi, nemají vína. No tak my jako pragmatičtí Evropané bychom třeba řekli, Ježíši, tak máš tady své přátele, běž si půjčit, běž koupit, nějak bys jim mohl pomoci, nějak to zařiď a možná už bychom dávali nějaký itinerář, co by se všechno mohlo dělat, abychom trapnou chvíli vyřešili. Ale Maria říká Ježíšovi jenom tady tuhle větu, nemají vína. Podobně v druhém příkladu, který taky známe, Marta a Marie mají bratra Lazara, který stůně a který umírá. A z Betánie Marta s Marií pošlou vzkaz Ježíšovi do Jeruzaléma, pane, ten, kterého miluješ, je nemocen. Nic víc. Já na jejich místě, jako pragmatický Evropan, bych třeba řekl, Ježíši, jsi už slavný rabín, znáš všechny významné lékaře, všechny významné rabíny, možná by ses mohl přimluvit, možná by jeden z nich mohl přijít sem k nám do Betánie a udělejme všechno to, co je v lidských silách, abychom našeho bratra zachránili. Možná bys mohl nám nějak pomoci, protože máš svoje kontakty. A Marta s Marií tohle neudělají. Pane, ten, kterého miluješ, je nemocen. V obou případech přichází řešení, které není z tohoto světa. V tom prvním případě těch asi 600 litrů vody se promění na víno. Obrovský symbolický akt. Bůh přichází na tuto zemi, přichází tak, že první zázrak, který udělá, je v kontextu svatby a ten první zázrak je proměna těch asi 600 litrů vody ve víno. Bůh, který přichází, není Bůh soudce, Bůh policista, ale Bůh radosti, Bůh tance. V tom druhém případě přichází rovněž řešení, které absolutně, absolutně není z tohoto světa. Vzkříšení Lazara. My někdy s velkou vděčností děkujeme Bohu za ty naše drobné náhody našeho života, kdy někdy máme dojem, že Bůh nám takhle lehce pomáhá, taková ta drobná boží pohlazení. Jede mě tramvaj, když spěchám a podobně. Ale někdy vzkříšení Lazara, to je prudký vpád numinózna do našeho světa. To nejsou žádné takové ty drobné náhody, které člověku pomůžou, ale je to obrovský vpád toho druhého světa do toho našeho. A Marie s Martou najednou poznávají, že tohle řešení by nevymysleli. No, tedy ukazují nám bez děky, jak se modlit. Prostě otevřít dveře a nechat Boha, aby sám v našich duších jednal. A
Karel Svatoria to říká velmi přesně. Ano, Bůh nedává něco, ale dává sám sebe. A cituje Evangelium Lukáše, kdy tam se říká, ano, i vy třeba, že jste zlí, umíte dávat svým dětem dobré dary, oč spíše váš nebeský Otec dá Ducha Svatého těm, kdo ho prosí. Tedy produktem modlitby není to, že se mi přes den daří a že se moje úkoly plní jaksi sami ze sebe. Není to, říká kardinál Sarach, že stoupá moje konto v bance. Protože Bůh nám nedává jenom tady tyhle drobné věci, ale Bůh dává především sám sebe. Tedy otec Svatoria říká přesně, nech člověče modlitbu, ať ukáže, co umí. Bůh netouží ti dát něco, ale touží ti dát sebe sama.